Právo na přístupný svět pro všechny. Toto je poselství pro všechny politiky, řídící složky výkonné moci a novináře. Představte si, že se ocitnete v zemi, ve které jste nikdy předtím nebyli a mluví se tam jiným jazykem, kterému nerozumíte. Je vám pravděpodobně úzko z pocitu osamění. Nevíte, jak se dostat tam, kam potřebujete a nerozumíte informacím, které jsou vám předkládány. Popsaná nepřístupnost je bohužel denním údělem mnohých zrakově postižených. Právo na přístupný svět upravuje cíl 9 udržitelného rozvoje a článek 9 Úmluvy Organizace spojených národů o právech osob se zdravotním postižením. Takový svět musí zahrnovat přístupné budovy, dopravu, informace a komunikační technologie s rovným přístupem pro každého, jak ve městech, tak na venkově. A my vás potřebujeme, abyste i vy přispěli svým dílem k vytvoření přístupného světa. Vytvářejte minimální standardy a zásady přístupnosti veřejných budov a služeb a kontrolujte jejich provádění. Požadujte, aby i zařízení a služby nabízené soukromými subjekty byly přístupné zrakově postiženým. Prosazujte přístup nevidomých a slabozrakých k novým informačním a komunikačním technologiím a systémům, včetně internetu. Lajkujte prosím a sdílejte toto video s cílem zvyšování povědomí o právu zrakově postižených na přístupný svět. Pro více informací skontaktujte SONS, sjednocenou organizaci nevidomých a slabozrakých České republiky, na adrese www.sons.cz. Člena EBU, Evropské unie nevidomí? Toto video bylo podpořeno programem Evropské unie Práva, rovnost a občanství.